Dobrý večer. Vítáme sběratele kuriozit. Dobrý den. Dobrý večer. Vítejte. Dneska to uděláme malinko jako workshop, my si vás rozebereme po jednotlivých skupinách a budeme pracovat na jednotlivá témata. Dostali jsme stížnost po jednom z minulých představení, že první půle byla příliš dlouhá, neadekvátně ke krátkosti druhé půle. Proto dnes opravdu prosíme vás všechny, abyste si nařídili budíčky a každý podle svého odhadu, jak by měla být dlouhá první půle, a nastavte si mobily na to zvonění a pak, až dozvoní poslední z vás, tak skončí první půle. Nechceme se prostě potýkat s těmi stížnostmi, dneska už je to těžké, lidé si stěžují na všechno a pro nás je to náročné každému vyhovět. Proto se snažíme, aby diváků chodilo čím dál tím méně, protože když je lidí hodně, je to těžké vyhovět každému. No, čím je méně diváků, tím snáze každému vyhovíme. Zhruba takový je koncept. Dovolte, abych vám představil účinkující tohoto setkání, tohoto, můžeme říct, matiné. Můžeme říct si toho. V podstatě takový čaj, to je. Je to takový vlastně čaj o osmé. Muž o tisíci očích, muž v síťovaném, lapen sám do sítě svého nátělníku, je Messie Pierre Lachaise. Muž s těmi vousy, které vlastně čím dál tím víc připomínají rampůchy, je pan docent Zdeněk Konopásek. Já v pruhované klasice používám klasické označení Jaroslav Dušek. A jsou tady kluci s náma, samozřejmě tam za vámi, za vašimi zády. Pardon. Někdo spadl? Někdy se nám tady stane, že divák propadne, jako mezi těmi praktikáby úplně dolů. Dávejte si hlavně pozor na svoje cennosti. Jako jsou šperky, hodinky. A když propadnou tam dolů, tak se potom velice těžko dobývají zpět. Tam totiž se děje taková věc, ty zdravíš takhle, tam se děje taková věc, že když to spadne dolů a je snaha se tam spustit pomocí toho stolu, tak někdy motor rozžvíká tu cennost. Právě tu cennost, o kterou jde, potom můžete ztratit právě tím, že nejenom, že vám tam upadla, ale ještě ji rozžvíká pozubený stroj. Výhoda je, že je tady velmi šikovný náš kamarád, který vám z vašeho rozžvíkané cennosti může vytvořit něco úplně nového. On z toho třeba vytepe nějakou tepanou záležitost, třeba tu tibetskou mísu. Je schopen vytepat ze snubního prstenu. Ze snubního prstenu, to se nám tady stalo, snubní prsten spadl dolů. Nějak se trochu masivnější snubní prsten. Té ženě zhubla ruka během představení. A my jsme hráli tak, jako by něco nezáživného, že ona úplně jakoby ztrácela tu výživu přitom. A tak zhubla, že jí spadl vlastní vahou prsten do toho. Ten manžel byl velice rychlý, snažil se ho zachytit, spadl tam i s tím prstenem. Muž totiž zhubl během toho představení daleko víc než ta žena. On prakticky z něj zbyla jenom kost a kůže. Kost a kousek kůže. Kousek kůže a taková malá kost. Spadl tam s tím prstenem a ten náš pak byl rozemletý s tím prstenem a pak z toho vytepal ten tepec a říkali tomu tibetský Míša. No. Supy se slétaly až z Tibetu. Ale my jsme ještě nepředstavili technickou, jak my říkáme, četu, i když jsou to dva lidi prostě. Je to, o ta světla se stará Viktor a o zvuk Dan. Vy jste diváci, to je jasné. Kdyby někdo chtěl na jeviště něco hrát s náma, samozřejmě může přijít. Tady někdo už se dává do pohybu, ne, to je můj stín, já jsem úplně zblbnul. Ne, já jsem tam viděl, jak tam někdo chodí a to je stín. To je totiž... Viktorovi vtipy. Že v okamžiku, když se dáš do pohybu, tak se do pohybu dává i tvůj stín. A to už si zapisujme. Proto je dobré nedávat se vůbec do žádného pohybu.
Ale no počkat na okamžik, kdy je slunce v nadhlavníku. A stín? Je nejslabší. Je zcela skryt pod chodidly. Dnešní název této seance je přípustné obtěžování. Domníváme se, že je potřeba zamezit přehnané korektnosti a že je potřeba určité obtěžování připustit. Ovšem, je třeba, aby se oba flirtující předem dohodli na znění replik a na tom, kam až obtěžování může zajít. A to oba stvrdí svými podpisy, elektronickými podpisy a uloží do svých datových schránek. Jinými slovy, je třeba dostat stín pod kontrolu. Přesně tak. Pak, když vzniká flirtování na principu stínu, to znamená, že mě přitahuje tato partnerka, protože ve mně evokuje mnou nespracované pasáže, pak je jasné, že se jedná o setkání se stínem. Tato přitažlivost... Ačkoliv je to partnerka, a povšimněme si už hned toho paradoxu, zdánlivě zamlčeného, zdánlivě předpokládaného, jakoby se, mluvíte o partnerce jako o stínu? Měla by to být stínka. A pozor, kdybychom byli kozy, pak by byl ten argument zamečený. Ale my nejsme kozy. A my se ani neděláme kozy z vás. My mluvíme vážně a s plnou vážností, na ostro prostě. Takže základ je rozlišit mezi stínem a partnerkou. A to není snadná věc. Zejména když je šero. V šeru se dává něco do pohybu. Šerosvit. Stíny ještě se jaksi mírně mlhotají. Mlhotají měsíc těsně nad obzorem. Partnerce přeběhne po tváři stín. A partnerovi přeběhne po zádech mráz. Protože ví, co tak partnerka asi může mít za lube. Ví, že mráz přichází z pochvy. Co jste to tady za partu tadyhle věc? Bývaly časy, kdy mráz přicházel z Kremlu. Z Kremrole. Kdy Kremrole byly mražené. Ty časy už jsou dávno pryč. Mráz přichází z pochvy. Pochva bez meče. Cože? Cože? Pardon? Sestro, zapište si. Pochva paní bez doktorko, meče. Paní doktorko, řekněte sestře, ať to zapíše. Jsme tu asi na pozorování. Doktorka chce, aby si to sestra zapsala. Já jsem si říkal, že to není. Že to není. Tohle není, není jen tak. Já jsem dneska, já jsem cítil v kostech čertovinu. Cítil jsem čertovinu. Já jsem myslel, že půjde prostě o... Tohle je koncílium. Takže neprojdeme? Nebo projdeme? To se uvidí. Každopádně naši kůži nedostanete jen tak. Naši kůži vydražíme. Nejprve ji napneme na buben. My ji nedáme zadarmo. A potom půjdeme z kůži na trh. Se uvidí, kdo je tady koncilium a kdo je tady nekoncilium. Řekla náhle partnerka partnerovi. Partnerovou duší přejel lehký stín a zámraz. Nebezpečí námrazy na sliznici. Mráz přichází z pochvy. Křičela partnerka. Muž se zachvěl hrůzou. Pochva bez meče. Jako mauzoleum bez Lenina. Neustávala žena, partnerka, v přílivu obrazů a symbolů. Pochva bez meče je jako slunce bez oblohy.
Jako chlebíček bez hermelínu. Partnerka cítila, že to u partnera zabírá. Slunce bez oblohy a nebo chlebíček bez oblohy. A hermelínu. Ani hermelín, ani obloha. Chlebíček bez oblohy, bez hermelínu, bez uheráku. Začala mít velkopanské choutky, začala mluvit o královském hermelínu. Začala se cítit jako královna, proto používala symbol meče. A nešlo o žádné mečící kozy. Šlo o skutečný meč. V tu chvíli muž zmatený přívalem invektiv, obrazů a symbolů začal mečet. Mečeti zlato. Opakoval si poučku, kterou získal od své babičky, která trošku divně mluvila. Mečeti zlato. Mé, mé. Začal pomekávat muž. Mé, mé. Ukončete nástup. Ukončete výstup. Se stropište. Dveře se zavírají. A kdo zůstal stát, už stojí opodál. Rodina zmatená stojí a příchozí ozbrojenci zatýkají dveře. Dveře se zavírají. Dveře jsou odvlečeny přes odpor do káznice. Z káznice do věznice. Z věznice do... Na popraviště, ale rovnou. Bez soudu. S mírkovým papírem. Ojeté dveře. Tady dveře přecházejí. Tady v naší domácnosti dveře přecházejí. A muž stále nevěděl. Hovoří jeho stín nebo jeho žena? Jde o ten starý spor, kdy se hádali o vstupní dveře, zda mají být pravé nebo levé. A on přistoupil na dveře levé, které v tu chvíli už nebyly pravé. Výměnou za dvířka u pračky, kdy ona požadovala nakládání zhora, on si díky tomuto kompromisu prosadil nakládání zpředu. Což se mu nepodařilo při nakládání okurek. Tam zůstalo nakládání zhora. Tam zůstalo nakládání zhora, stejně jako u zelí. Takže do tohoto bytu se muselo prolézat kulatými dveřmi pračky. Cítíme, že soužití nebylo snadné. Lezli jako do nory, zalézali jako do králičí nory. Byli to ještě vůbec lidé? Mé! Ve chvíli, kdy ženě vyrazila bratka. Teď mlčíš? Když ženě vyrazila bratka? Ech. Muž věděl, že si měl nechat otevřená zadní vrátka. Když ženě vyrazila bratka. Muž věděl, že si měl nechat otevřená zadní vrátka. Kde jsou má zadní vrátka? Kde jsou má zadní vrátka? A ta ženina bratka. A ta ženina bratka. Zvláštně vytažená ta ženina. Zvláštní bratka v podobě takové taženiny. A zrovna přišla vratka. Byla poslala vratku. Byla je moje žena? Byla je a bude. Moje žena byla je a bude. Jako Lenin. Moje žena bez Lenina, jako pochva bez mauzolea. Je-li žena byla, muž musí být Penny. Muž? Penny? Penny muž? Penny muž. A byla žena? Když jdeš za ženou, vem si bič! Friedrich Nietzsche. Muži se to začalo motat. Muž, který nemá hrb, ten věčně touží pryč. A ženě řekne trp. A zlomí oni bič. Jaroslav Seifert. Inspirován Friedrichem Nietzschem. Pravděpodobně. Proto Halas říká Seifertovi, tohle je o Nietzsche. Jaroslave, tohle je o Nietzschem, sorry. Jak má muž rozeznat? Jak má muž?
Jak má muž rozeznat rozdíl? A ten zvuk, poslouchej ten zvuk. Jak má muž? Jak má muž? Jak má muž? Už nevíte vlastně, co se říká. Cítíte, jak ta slova si dělají, co chtějí. Jak má muž? A žena slyší to mámení. Jak má mámení jara. Jak má muž? Jak má muž? Jak mámení jara muž? Jarabák. Je to stín? Jarabák, jaramuš, penimuš, polyamorie. Žena? Nebo snad mateřský komplex? Mámuš. Žena, muž je píseň stín? Mámuš. Mámuš? Jak mámuš? Takový mámuš, on je takový mámuš. Takový mámušánek. Ty jsi takový mámuš. Jakože je od mámy, pořád hodně na ní, víte, jako nalepený. Takový mámuš. Myslela si, že si bere muže, avšak zjistila, že ložnici sdílí s tchýní. A kdyby sdílí, že se snaží mírně prosadit v ložnici, která je obsazena tchýní? Snad to bylo tím, že se nastěhovala k muži do jeho domu a prosadila výměnu vstupních dveří za dveře, za dvířka od pračky? Proto mezi ženami panoval nesoulad? Jistě. Nemohli se shodnout, jestli na 40 nebo na 60. Byla to... Mladší snacha prosazovala 40. Samozřejmě ekologická žena. Ale zkušená tchýně, 60. 60 a hotovo. Potom se věci sráží, volala ta mladá. Podívejte se, maminko, co se stalo s tím plnocenným nátělníkem. Můj muž je stále se neštíhlý, avšak věci... Jaké dírky se v něm vytvořily? Věci se zmenšují, jeho věci se zmenšují. Nepoužívejte předpírku. Ta situace je opravdu, jak cítíme, nesnadná. Ti lidé jsou hodně v zajetí jednak reklamních kampaní a jednak určité povinné četby. Ta rodina v podstatě už není schopna nějakého racionálního rozhovoru. Oba toho prostě mají dost. Jak se říká, jejich mysl je přeplněná podněty. Protože muži, řekl kamarád, ty musíš rozlišovat mezi svým stínem a svojí manželkou, ty vole. Jak to mám rozeznat? Od té chvíle ten chlap měl v hlavě brouka. Žena na něj kouká, kouká, divně kouká. Divně, divně, svědivě. Kouká. Až budu chtít znát tvůj názor, tak ti ho řeknu. Byla to žena? Žena? A nebo můj stín? Jak to mám poznat? Nevím, co s tím. Kámoš mi řekl, kámoš, musíš to rozlišit. To je shit. Shit. Takovej shit. Muž má brouka v hlavě. Žena v podstatě nic netuší. Ona dál prožívá harmonii. Žena je zcela v pohodě. Ona vidí, že muž toho má prostě hodně. Ale chce mu být oporou. V jakékoliv těžké situaci tě podpořím. To ti slibuji. Před svými druhy. Ne, před svými družkami. Před svými soudružkami. Slibuji ti to před paní doktorkou i před sestrou. Před otcem, synem i duchem. Slibuji ti to před všemi entitami. Budu stát vždy na tvé straně. To je právě ten problém, řekne muž. Přesně. Jsi pořád na mé straně. Já bych si rád s tebou popovídal. Já jdu na malou a jsi tam se mnou. Já jdu na velkou, jsi na mé straně. Taky.
Ať jdu na jakoukoliv stranu, tak seš na mé straně. Nemohla by si být občas třeba na své straně, řekne muž. Přesně tak. Aby jsi měl nějaký dialog, nějaké proudění. Jaká je moje strana? Kam se pohnu, tam se pohneš ty. Jaká je vlastně moje strana? V tu chvíli muž pochopil, že teď se hádal se stínem. Ale pochopil to až ve chvíli, kdy měl dojem, že promluvila žena. Jaká je vlastně moje strana? Ženská strana je levá. Levá strana je ženská. Pravá strana je mužská. Proto nemáš být na mý straně, máš jít na svou stranu. No? Heleno, ty jsi pořád na mý straně, na tý pravý. No. Henrik! Kamarádky, říkali v práci, říkali holky. Ty musíš být na jeho straně prostě. On musí cítit od tebe. Žena má být na své straně. Že jsi na její straně, na jeho straně, ne na její, na který její, na straně tý. Tohle ta domácnost je plná jangu. Domácnost? Je plná jangu. Je domácnost v podstatě tvojí maminky. Já když... Kdyby jsi se postavila na svou stranu a nebyla jsi pořád na mé straně, tak by si s mojí maminkou nemohla mít sebe menší problém, protože by si věděla, že to je tvoje tchyně. Protože já očekávám. A ty vidíš jenom moji maminku. Že se mě taky zastane. Je to tvoje tchyně. Rozumíš tomu rozdílu? Rozumíš tomu rozdílu? Ne. To je tvoje tchyně. Tobě do mojí maminky nic není. Ty se starej o tvoji tchyni. Rozumíš? Když budeš na své straně, jdi na svou stranu. Tak. Cítíš ten rozdíl? Ne, ty si mě pleteš se svým stínem. To je pravda, promiň. Jsem opravdu zmatený. Neměl jsem vůbec čistý knihy a chodit do těch kurzů. Bože můj, kdybych zůstal starým zamítým sedlákem, prostě bych tě profackoval a bylo by to. No přesně. A držela bys kapačku hned? Držela. Ale já jsem moderní člověk, vím, že to je nepřípustné, vím, že to není možné. Já už jsem také četl nějaké knihy. Domácké násilí, nejenom, že bych dovězení, ale byl bych vymazán ze sociálních sítí. Nejhorší na tom všem bylo, protože dveře byly jaksi v trapu. To všechno se dělo veřejně. Přesně tak. Dveře byly do kořán. Do domu stále někdo nakukoval. Ti dva už neměli ani chvíli pro sebe. Kolem jdoucí se schromáždili. Jistě. A tam se začalo fandit. Chvilku někdo fandil muži, chvilku někdo stínu, chvilku někdo ženě podle toho. Pak někteří naschvál fandili úplně naopak, než to cítili. Dej mu! Volala hlavní komisárka. Dej mu. Volali chlapi. Dej mi, dej mě, ale. Volal hodně nepřípustně obtěžující týpek. Žena začala být zmatená, protože co? My jsme si měli předem dohodnout. Já ti dávám všechno. Ne, já ti to řeknu takhle. Já ti dávám všechno. Podle předmanželské smlouvy, ve které jsme se zavázali k tomu, že uzavřeme předmanželskou smlouvu. Ano, kterou jsme nikdy neuzavřeli. Ale my jsme ji samozřejmě chtěli uzavřít. Ano. Ale určité potíže tady byly s podpisem. Byli. Prostě v tu chvíli určitý problém. S podpisovým vzorem, protože my jsi se měl podepsat jako na předmanželské smlouvě. Ale já jsem se podepsal podle podpisového vzoru prostě jiným jménem, ale protože přístroj. Na tom podpisovém vzoru byl takový vzor, ale to bylo jiné jméno. Tam bylo prostě jiné jméno. Protože já jsem ti řekl, že zastírová nebudu. Nikdy jsem tě nechtěl nutit vařit, my jsme mohli jíst polotovary. Já jsem se narodila jako králová a já nebudu zástěrová. Zavoláme, dáme jídlo, zavoláme rohlíka, ty vařit nemusíš dneska. Dneska už nikdo vařit nemusí, nemusí nikdo vařit. Proč se hádáme o vaření? Já ti říkám, že v té předmanželské smlouvě. Kdo mluví o vaření? Ne, bylo to, běž zpátky na mou stranu. Je to ještě horší, když jsi na své straně, je to prostě horší. Já ani nevíš, jak bych chtěla podpořit. Já něco uvařím. Vzala kytaru a začala vařit. Ale chtěl jsem říct, že v té předmanželské smlouvě, která měla předcházet uzavření předmanželské smlouvy, měly být stanoveny a dohodnuty všechny hádky, všechny výrazy,
a nadávky, které se budou používat v manželském svazku. Mělo to být stvrzeno oběma stranami, aby pak nedocházelo k nějakým zbytečným různicím. To tam mělo být napsáno, pak by naše hádky nevypadaly takhle, zmateně. A proč to tam nakonec tedy nebylo napsáno? Protože byly problémy s podpisem. S podpisovým vzorem. Já jsem se podepsala normálně Králová. Ty jsi se podepsala Králová normálně. A ty jsi se podepsala Zástěra. Já se nediv. Podepsala Zástěra, protože se tak jmenuju. Jenže... A ty jsi řekla ano, měla si říct ano potom. Ale ty jsi tím podpisem to ano znemožnila. Proč? Králová, paní Králová. Tak jsem táta král, máma Králová. A já tady se Zástěrovou. Takhle mám, se Zástěrovou. Moje máma je Zástěrová. A tvoje tchyně je taky Zástěrová. Ale moje máma je Králová. To je moje tchyně. A tvůj chán je král. Je. Vím, jak se vaše rodina chová. Jak chcete rozpoznat stín svojí ženy, respektive svůj stín a realitu svojí ženy? Jak to chcete sakra poznat? Jak to chcete poznat, když je v domácnosti tma? Jak chcete najít stín tam, kde chybí světlo? A všechno se děje veřejně. Nemůžete si říct nic za zavřenými dveřmi, protože dveře jsou veřejní. Ano. A nemohli jsme je ani navštěvovat. Dveře drželi hladovku. Dveře byly v izolaci. Drželi hladovku. Po vzoru Gandhiho dveře rozhodnuty nezměnit vibraci, zůstat na výši situace, zůstávaly dveře. Pouze lehce protestně levitovaly. Ale tak těsně nad zemí, že si toho nikdo nevšiml. Vypadalo to jako taková fuka těsně nad Prahem. Jako standardní fuka. Někteří citlivější vězni samozřejmě reagovali, protože okamžitě byly nachlazení a tak. To jo, teď slyšíme už, jak reagují citlivější vězni. To je prostě nějakého samého klepáního a ťukáního na stěny. Na stěny cel a na mříže. A to je nějakého ťukáního a klepáního. Citlivější reagují, citlivější reagují, ozývalo se. My jsme citliví. My jsme citliví. Ať se dveře nediví. My jsme chlapí citliví. My jsme citliví. Kdo je víc? To už se ozývali citlivější. A pak se ozvali ti nejcitlivější. Pusťte bratry domů. Pusťte bratry domů. Pusťte bratry domů. Pusťte bratry domů. Držíte nás nepravě. Domů. Věžáci? Mrakodrapáci? Kdo jsou bratři domů? Trápil se dozorce. Trápil se dozorce se svým pobočníkem, který byl stále na jeho straně. Já si myslím, že bratr domů. Bratr domů? Byl třeba Stan. Stan. Nebo pirát.
mě vůbec nenapadlo. Pirát. Proč by měl být pirát? No, když může být stan. No, stan. Stan jako... jako stan. No, stan. Bratr domů. No, možná je to spíš táta domů. Nebo dědeček domů. Prapředek. Ale, prapředek domů. Ale prostě bratr domů. Bratr domů? Že by to byl třeba panelový dům? Dům je dům. Dům je dům. A kdo je bratr domů? Stodola. No to je sestra. To je sestra. Stodola je sestra. Chlívek? Chlívek? Chlívek je přílepek. No to... Bratr domů, bratr. Bratr domů. To by mohl být bratr domů. Chalupa? Chatrč? Doupě? Doupě? Doupě. Doupě by mohlo být... Bratr domů. Doupě. Pořádný. Vykutaný doupě. Už jste doupě domů. Pusťte doupata. Doupě. Jako co má doupě? Že dou... pě. Pě? Podívej. Vidíš ta pě, jak dou? Tatva. Tatva. Doupě. Tatva. Tatva 613. Tatva 603. Tatva 813. Pusťme všechny domů. Pusťme všechny domů. Tatva 613. Doupě. V každé tatvě. Všechny pusťme. Dveře. Pusťme dveře domů. A v tu chvíli se dozorci dveří zželelo. Dveře se proměnily v žele. Nebo se zželelo možná tomu dozorci, on se proměnil v žele. Proměnil se v jakousi... Jakoby to ani nebyl takovou, muž, jakoby to bylo... Taková huspenina, taková... Třasořička. Takové žele, takové... Ono se to všechno tak jako... V tu chvíli mu spadly všechny snubní prsteny. Bylo to velké želení. Velké želení, velké želení. Želelo se želelo. Želelo. Želelo se želelo dvě naproti sobě. Všechny snubní prsteny se všemi manželkami sklouzly z jeho slizkých prstů. Někam tam, ještě pod to želé. Bylo to takové podželové, takové možná trochu blátivé. Nebo takové prostě ještě horší než želé. Prostě původně hliněná podlaha, která pláčem, dozorcovým pláčem, který se zželil, ona se tak... Těmi jeho výpotky prostě, se ta hliněná podlaha tak jakoby... Jako rozplizla a... Tak jako nablátila. A v tu chvíli snubní prsteny je... Ale i muž začal... Břednout. I muž začal zabředat. Muž začal zabředat. Žena by ráda zabřezla. Místo toho však muž zabředal. Jeho poslední slova, která jsme zaznamenali, sestro, víte, byla... Mizím v kejdě! Mizím v kejdě. Pak se ještě jednou vynořil a řekl...
Tam dole mají nějaký problém. A pak už ho nikdo nikdy neviděl. Tam je vždycky nejzvláštnější, že se řekne, že zmizel na dobro. Co se tě máte, proč se to říká? Se, proč zmizel na dobro, že? Jako na dobro. Jako čertu. Kde, po jakým dobru tady chce? Po jakým dobru někdo chce blábolit, když tam tady chlapek zmizí v kejdě? Jaká ironie, kdo to chce říct, že zmizel na dobro? Mám tady zapsat, že váš muž nezmizel na dobro? Napište, že muž... Napište, že manželství bylo šťastné. Napište, že manželství bylo šťastné. Ačkoliv bylo manželství šťastné, tak muž zmizel na dobro? Ne. Pište, co vám říkám. Pište, manželství bylo šťastné. Kvůli tomu... Pište! Kvůli tomu jste navštívila tady, prosím vás, sestro. Já to píšu. Pište. Já to píšu, to nevypadá, manželství bylo šťastné. Manželství bylo šťastné. Dokud si mě, můj manžel, manželé, manžel. Žel. Proč je vlastně v tom slově ten žel? Proč je v sobě manželé to žele? Žel, želka, žele, želit. Želář. Oželet. Manoželet? Nic, tohle... Manželství bylo šťastné, šťastné, dokud můj muž si mě nezačal zaměňovat za svůj stín. Tehdy jsem musela plnit funkci jeho stínu. Máte proto nějaké... Nutil mě, abych ležela u jeho nohou pořád. Říkal mi, že jsi můj stín, lež u mých nohou. I když slunce bylo v zenitu. I když slunce bylo kdekoliv, používal baterky a různé soustavy světel. Nutil vás ležet u jeho nohou? Přesně, musel jsem ležet přesně v ose, odkud svítil. Muž rozmístěval doma reflektory. Pište, muž rozmístěl doma. Píšu. Prosím vás, kdybych něco zapomněl, vy to, pak si to u vás doplním, jo? Muž se spojil s Viktorem a nechal rozmístit doma rozmanité reflektory, ano, které na jeho pokyny Viktor osvěcel a já se musela v ose, dívej, v ose, ano, přesně ano, v ose, ose, se musela ležet u jeho nohou, stín, tak jako jste, jeho stín, takhle. Přesně. Takhle to bylo? Ano, takhle jsem takhle ležela. To skutečně bylo? Ano, takhle to bylo. No, tak, ale pak on třeba světlo hodil od jinou, řekl Viktorovi a já se musela prostě, bez váhání, v ose, ose, zase, musela jsem zase. Podle toho, jak on se nastavil, ano, musela jsem ležet. Jako, v počátku mě to bavilo, myslel jsem, že se jedná o předehru. Posličky, a když se to svítilo, že to nevím, tak co jsi potom dělal? Musel, zpočátku jsem myslel, že to je, že jde o milostnou předehru. Zpočátku jsem byla spokojená. Říkala jsem si, ležím u těch nohou. No, moment, myslela, že jde o předehru. O milostnou předehru. Dobře? Tak. Ano, a ležela se tedy v ose stínu? Dobře? Musela se ležet v ose světla a čekala jsem, kdy muž přilehne ke mně. Ale k tomu nedošlo. Ležel s váma jenom jeho stín. Přesně. Jeho stín se mnou ležel. Rozdíl mezi váma a stínem, vy. On dokonce nutil svůj stín, aby se mnou obcoval. Bylo to přípustné obtěžování, protože... Bylo to takové... Bylo to přece z manželské smlouvy, tohle? Bylo to v návrhu. Jo. Dobře, takže to přece... Nevím, na co si stěžujete. Já si nestěžuji, říkám, že manželství bylo šťastné. Já to tady šlu, dokud si můžu... Ano, dotejte mi... Ale já si nestěžuju. Já jenom říkám, že manželství nebylo úplně naplněné, protože s tím nebyl schopen se mnou počít. Vy si to prostě stěžujete. Ne, já si to nevím. Já nevím, proč si to stěžujete. Já jsem dělala, co jsem mohla. Já jsem byla na všech vyšetření, to může sestra potvrdit. A bylo mě, měla jsem výsledky. Negativní. Já jsem měla fantastické výsledky. Já jsem byla plodná jako matka kluku. Ano? To bylo tak proč si manželství bezdětné? Protože stín nebyl schopen. Stín nebyl schopen? Nebyl schopen vydat... Jestli vy jste si nepletla svýho manžela s jeho stínem. To je pravda. Možná byla chyba na mé straně. A kde je vaši manžel? A kdo jste vlastně vy? Já jsem tady s oddělení přání a stížností. A proč vy mě tady zneužíváte k experimentu? Vy jste si tady přišla stěžovat. Rekonstruujeme ponižující situace z našeho manželství. A vy se stavíte do role mého muže.
Vy máte prostě zapisovat, proč já tady ležím. To by mě teda sektantsky zajímalo. Můžete mi vysvětlit, proč teďka tady já ležím? No to by mě teda opravdu zajímalo. Jak tohle to chcete vysvětlit? To snad, když jste mě tady něco předváděla. Já? Vy jste stále dotíral. A nutil jste přeměňovat reflektory. A zneužíval jste mě tady v pohybu. A všichni to viděli. Protože toto všechno se nahrává z bezpečnostních důvodů. Všechno se už dneska nahrává. Naštěstí si to můžeme přehrát. Tak. Takže, prosím. Vy jste řekla. Jak můj muž? Vy jste si to napsal, tak to přeštěte. Přeštěte, co jsem řekla. Naše manželství bylo šťastné. Tak, to jsem řekla. Až přesně. Do té chvíle. Ne, do té chvíle. Řekla jsem, dokud jsem řekla. Aha. Já jsem taky pane spisovatel, aha. Dokud si mě muž nezačal plést se svým stínem. Pak jste řekla, že jste musela zaujímat pozice stínu vašeho muže. Přesně tak. To znamená, že byste přijala kontaminaci manželovi stínem. Pak se vůbec nemůžete divit, ale nevím, na co si stěžujete. A řekněte mi, kde je váš manžel. Mě zarazilo, že si s vámi rozumím mnohem lépe než s manželem. Já v podstatě vám rozumím, co říkáte. A manžel vám, manžel vám to také neřek? On mluvil v takových citátech, které ještě navíc překroutí. Třeba když jdeš za ženou, nezapomeň si bič. Ten nepřekroutil, ten byl správně. A jak to třeba překroutil? On to překroutil, on třeba říkal. Košilela, plandalala, vítrvanáj. Kde městem koleno, nic víc. Kde světem koleno, nic víc. Jen a tohle jste nehlásila? Ne strom, ne hrom, jen koleno, nic tohle víc. Tohle jste nehlásila? Já jsem to neuměla nahlásit. Tohle se musí okamžitě hlásit. Ten váš muž mluvil z cesty, milá paní. A vy ho máte na svědomí. Muž mluvil normálně v bytě? Ne. Možná mluvil v bytě, ale mluvil z cesty, milá dámo. Nemluvil z cesty. Košilela, plandalala. Čtřepotataj. Co pak tohle, to je nějaká normální řeč? To seš soudobu. Na to nemáme. Počkej, to seš soudobu ty. Na to nemáme ani paragrafy. To seš soudobu ty, ty zneužíváš toho, že seš proti světla, že já se tě pletu se zapisovatelem. Ty si se mnou pořád hraješ jako kočka s myší, pořád mě nutíš si lehat těm nohám. Věruško. Kájo. Ty seš teda víc mimo, než jsem si myslel. A fakt jsem věděl, já jsem si říkal vždycky, že jsi hodně mimo, ale tohle, to přestává všecko. Já si napíšu prostě na pracovnu ty mě oddělení přání a stížnosti. A ty si jdeš na mě ke mně stěžovat. Ty chceš mně něco říkat, ty jako zástěra chceš poučovat královou? Boh jsem mi taky král. Kdybychom se domluvili kdyby na tím, že neudělal chybu při podpisovým vzoru. Protože já jsem ti předepsal podpisový vzor. Král. Král, svatý král. A ty jsi se podepsal zástěra. Protože jsem si vymínil, že když bude hodně zlé, tak ti můžu říct, že jsi kráva. To mě nevadilo, protože to bylo dohodnuté. To právě ty jsi řekla, že ne. Ty jsi řekla krála. Co jsem řekla? Ty jsi řekla, můžeš mi říct krála, ale ne kráva. To jsem neřekla. Ne? Máš to někde nahraný? Tohle zrovna ne. Ale tak. Pamatuju si to dobře. Můžu si stoupnout? Tak. Pojď si stoupnout, prosím tě. Tak nevím. Historní na pauzu. To se nám dlouho nestalo. Ne, to snad nám nestalo ještě nikdy. Aby jsme se neodlepili od jevišti. Protože je to tu žaré. To je ta hliněná podlaha pitová tvoje. No se to tady... No to je nalepený jak potkaní. Ježiši Maria. Ať nám vrátí aspoň dveře.
Ale stejně jsem aspoň na chvilku cítila tvoje dobrý srdce, víš? Já nevím. Není hamba upadnout, hamba je zůstat dlouho ležet. Kdyby si mluvila čínsky, tak tě rozumím líp. Ale já neumím čínsky. Já umím jenom po našim. A nedáme si fakt trochu tu pauzu? Jo, tak on. Zatím nezazvonil jedinej budík. Ale prosím tě, co pak se můžeš dneska na někoho spolíhnout? Já ti to hned řeknu. Ježiši Maria, přetahujeme. Jak přetahujeme? Přetahujeme. A kolik je? No, už je přes 3/4. Ale. To o nic nejde. No tak já nevím, tak necháme to takhle teda. Skoro na nějakou intervenci. Je to takový divný představení. Králová zástěra, jo. Co jsme se už představili? Já vím, my se známe. Když jsme si řekli ano. No. Ale trochu možná neplatně. Ale to byly hezký roky. No, já jako neříkám, že ne. Já neříkám, že ne, jako, nebo že by to bylo něco špatného. Mně se líbá ta tvoje fantazie divoká, takový ty tvoje poezie, jak ty si na mě mluvil. Plandalala. Co? Plandalala. No to plandalala. Sepotata. Mně se to vlastně líbilo, že jsi mluvil, že jsi nebyl tuctovej, víš? Že to nebylo takový to jako, co je k snídaní, co je k večeři. Ale víš co, já jsem vlastně nevěděl, co říkám. Víš, já jsem byl do tebe zamilovaný. Po uši. No. Já vím, ale na tuši nic. Tam pak jsem, právě měla, přišlo, jsem byla marná. Pak právě přišlo nad uší. Nad uší jsem byla marná. No. Pak se to ozvalo ze zhora. Nikdy si mě nepolíbil nad ušima. Nikdy si mě nepohladil nad ušima. Ne. Ježiši Maria, teď přijdou výčitky, jo. Teď. Tady se válíme v žele. Čekáme ještě sanitka nebo já nevím co, prostě tady. Je to. Tohle nemůžeme vůbec sami zvládnout. Ne. Já si myslím, že prostě normálně, jako... Když jsme měli děti aspoň nějaký, tak třeba můžeš počkat, že ti děti... A víš co, bojovatky vstoupá to bahno. To je prostě důležitý. No. My žijeme v kejdě. Takže to je ten rozdíl, když přestanete jako... Začnete rozlišovat mezi svojí ženou a svým stínem, tak nejenom, že jako zmizí on v té kejdě, zmizíte tam oba. To je teda výborný. Ale proč vlastně na to jsme přistoupili, když řekni Kájo? Já vůbec nevím, jo. Protože jsme šli po 40 letech manželství do předmanželský poradny. To byla chyba. Měli jsme jít do manželský. Asi jsme měli jít do manželský. Tam otevřeli všechny ty staré rány. Ta psycholožka předmanželská. No jasně. Jak se furt ptala, tak jako takový, na ty intimity. Já jsem si připadal jako nějakýho takovýho jako úplně jako u koho? Víš, jak jsem si připadal já, když říkám tomu chlapovi na vrátnici, mu říkám, hele, co mám dělat, ona mě furt prostě přitahuje, 40 let a furt. Takže hradí muzeu. Řekne chlapovi, který... No. Já nevím, je to večerka nebo? Já si myslím, že... Co on troubí? Podle mě teďka promarňujeme přestávku. Ponocný půlnoc už troubí. No, nevím, co troubí, ale troubí. Nebo kdo troubí? Troubí.
Jelen. Tohle nebude jelen. To ne. Bude. Nějaká sova. Taková pálina. Víš, co si myslím? Že... Lelek by to mohl být. Lelek by to mohl být. To je lelek. Ne, že totiž víš co? Jako vlastně... Jako já jsem se stala tvým stínem a ty jsi se stala mým stínem. A já nevím, jestli to je jako... Utonuli jsme v kejdě a splynuli jsme v jedno. Stín ovládnul pole. Děti jsme stejně neměli. No. Tak to nevadilo. Naštěstí. Bahno se nad námi zavřelo. A co? Komu jsme chyběli? Nikomu. Snad jenom sami sobě. Tak a teď ještě tak, já nevím, třeba asi 20krát. A mohla by být přestávka. No nic. Zdenku, nenech se rušit těma mobilama. Ty jsi tak krásně troubí. To byl opravdu lelek. To bylo klásce. Cože? To bylo klásce. Klásce. Zval. Kulá, to bylo kulásce. Kulásce. Ano, to byl kulásce. To byl kulásce. To byl kulásec. To byl totiž, když zněl kulásce hlas. Ano. No nic. Z dálky zval kulásce hlas. Tak to byl kulasec. To byl kulasec. No, my to tady během přestávky necháme trošku zpevnit, jako aby ta kejda... Já jsem takhle ty konstelace dělala poprvý teda. A já jsem tomu zpočátku úplně nerozuměla. Ale? Ale teď jsem cítila vlastně určité splynutí. No, tak tam byl jenom problém, že vy jste vlastně s manželem splynuli opravdu na té jako méně cenné inferiorní rovině. A... Pane doktore, nechtěl byste si mě vzít? Vy mi tak rozumíte a vy dovedete všechno vysvětlit. Ale vy máte mnohem svého... lépe než můj muž. Ale vy máte svého manžela. Já vím, ale ten podpis je tam neplatný. Pojďme řešit jedno po druhém, ano? Ano, nejprve... Nejprve si mě tedy... vemte. To bych spíše teďka neviděl jako to hlavní. Já vím, vy jste profesionál, držíte prostě tu... Já mám určité svoje povinnosti, navíc tady bych taky třeba neprošel. Jak tady? Přes grémium. Tady nejsou dveře. No jistě. Tady projde každý. Tady je grémium. Grémium prostě pečlivě sleduje každý pohyb, který tady probíhá. Ano. A kdybych třeba selhal. A jestli pak víte, kdo koho vlastně testuje, pane doktore? No to právě nevíte nikdy. Tak. Dokud... Dejte si na mě pozor. Já nejsem jenom taková jako nějaká ledajaká cuchta. Takže... Teď máte o přestávce opravdu hodně o čem přemýšlet. Vypadalo to, že ta situace je nejasná, ale to jsme ještě nevěděli. Že bude mnohem nejasnější. Že je daleko nejasnější. Tato konstelace se vyvíjí opravdu zvláštním způsobem. Tady narůstá neprůhlednost. Proto bychom si ve druhé půlce mohli představit skutečné manžele. A ne jenom jejich dvojence. Imaga. Imaga. Jenom imaga. Představíme si je opravdicky. Třeba jak spolu večeřej. A nebo? Jak se poprvé potkali. Zočili. Ještě jeden nevěděl, že je osudem druhého. Ne. Každý měl svůj čtenářský den. Svou povinnou četbu. Ona četla Kierkegaarda. Ničeho. Existencia musila. A on, Sekoru, Foglara a Milného. A
Ona si ho spletla s mužem bez vlastností. Ale nepředbíhejme. Hlavně nepředbíhejme. Každý pěkně do fronty u baru, jak tam dojdete. Konec příběhu už vlastně máme. Teď se k němu jenom dostat. Tak. Jakobychom tu nebyli. Teďka zjistili v šatně, že vlastně ve druhé půli, ačkoliv jsme vám slibovali něco, tak se nám to zase změnilo. My jsme zjistili, že by se patrně měly setkat ty dvě ženy vlastně. Ta žena, která v té konstelaci zastupovala tu Helenku pod jménem Věrka, myslím, že jo. A že by se setkala s tou skutečnou Helenkou, kterou ona tam zastupovala v té konstelaci, aniž by ta Helenka o tom věděla. Helenka tam nebyla přítomná. Tu konstelaci totiž pořádal manžel, kterému kamarádi v práci řekli, že musí začít rozlišovat mezi svojí ženou a svým stínem. A on nevěděl, jako, co to znamená. To je jedna z hypotéz. Druhá hypotéza je, že konstelaci vlastně vyprovokoval ten terapeut. On si vlastně všechny postavy vymyslel. Vnutil vlastně tu vizi silou své hypnotické vůle těm, jednak sám sobě, protože on přímo se, a je to nezvyklé, že on se sám aktivně účastní té konstelace. Ty věci tam nehrají, tam prostě něco není v pořádku. A my cítíme, že by paní Věra mohla třeba přes toho pošťáka Ondru, nebo jak se on je, že by začala pátrat po paní Heleně. Že by mohlo dojít k tomu, že můžeme odstranit stěnu, a když tam ani ty dveře nebyly. Teď vám najednou, teď tam chcete nechat stěnu, paní Heleno, když jsem si vás našla. Paní Heleno, můžeme, prosím vás, halo, slyšíme se, paní Heleno. Ale slyšíme se. Můžeme odstranit stěnu? A teď ta paní Helena říká, jak chcete odstranit stěnu, když jste u mě v bytě? Teď vy zvoníte u mě, vy jste se pomátla, vy jste pošťák Vondra, vy jste u mě. A ta paní Věra říká, aha, promiňte, já jsem trochu popletená, hodně sleduju tu televizi a ty věci a já už trochu nevím, jestli jsem v příběhu nebo mimo. Já už prožívám totiž ty osudy všech těch hrdinů z těch seriálů, který sleduju, víte. Mě by jenom zajímalo. Můžeme odstranit, a ona to říká, skrz ty chybějící dveře. Jo? Žádná stěna vůbec není. Aha, tak to jste vy. Je, promiňte, já jsem si... Ty. Jako... Paní Helena. No, to jsem já. No a já jsem paní Věra. No, já vás neznám. Pozvete mě dál? Ale proč? Nebo ještě dál? Proč vás mám... Nebo mám jít ještě dál? Já nevím, proč vás mám zvát dál. Ještě dál? Ale jak dál? Jdete já nějakým... dál právě už... Jdete nějakým, divým směrem. Kdy říkáte, já bych šla dál? Vy už jste skoro ve stínu. No, právě. No? O to šlo. To uděláme ještě. To se mi líbí. Právě, o to šlo. To je trochu princip japonského divadla. Kabuki. Tohle je taky no, kabuki. No, spíš no, spíš no. No! No! Kabuki! Věro. Proč? To byla, paní Helenko, to byla emoce. Aha. To byla ta emoce. Aha. Taková zvláštní, trošku mi to přišlo jako taková trošku japonská emoce. Byla. Já jsem šla na
židovská obec pořádala konstelaci. Prosím vás. Vybíráte na nějakou charitu nebo co? Ano, já tady mám to rozhodně. Já to tady rozhodně. Mám plné ruce práce. Manžel mi uvízl v žele. A já ho nemůžu dostat z kejdy. Mně se to, promiňte, já jsem sledoval takový dokument. Dokument o japonském divadle. Mně z vás přechází šálý zrak. Vy máte šálý zrak? Mně z vás přechází. Váš Mně z vás přechází šálý zrak? Šálý zrak. A co je šálý zrak? No, že jako přechází. To vím, že přechází, no. Ale co to je šálý zrak? No, že jako nejenom, že přechází, on ještě šálí. Vás šálí zrak? No, kdyby mě jenom šálil, on mi ještě přechází. Tak já nebudu rušit. No. Máte toho hodně. Mám. Manžel je v kejdě, uvízl v žele a já ho nemůžu dostat z kejdy. Cítím, že jsem přišla nevhod. Pošlu vám e-mail. Žena si drbe hlavu. Je pozdě večer, paní Heleno. Nemohla, nemůžu spát. Naše setkání se mi hluboce krylo. Pod zraky. Chci vám napsat, co se stalo. Nebyla jsem schopna s vámi normálně mluvit. Když posloucháte vy doma tak divnou hudbu, co tam máte puštěnou ve stanici? V životě neslyšela, které je tohle rádio. Tak, chtěla jsem jenom napsat. Paní Věro, myslíte, že... Ne, neodpovídejte mi na můj mail dřív, než ho dostanete. Nemohli bychom raději čatovat. Neodpovídejte do mailu. Protože vy nám můžete se objevit tady v čatu. Já jsem vám poslal mail, co ho vyslí mail. Ale mě to jde čatu. Já jsem chtěla, aby jsme mailovali. Já vás mailu. Píšte do čatu, prosím vás. Píšte do mailu, ale ne do čatu. Paní Helena, já jsem se do vás zamailoval. Ale vy čatujete. Ne, já jsem se do vás zamailoval. Paní Věro. Paní Heleno, vy jste mi vstoupila do mailu? Vy jste mi vstoupila do chatu. Nebo zoomujeme podle zvuku? To tady mám puštěnou hudbu, kterou rád poslouchám. Jsem velká příznivkyně japonského divadla, zejména kabuki a no. To je ta kapela Hudba Bohu? Jsou takové střípky ze života japonského lidu. Chtěla jsem se s vámi skamarádit, protože jsem měla tu čest, nebo to byl omyl, já nevím, že jsem vás stvárnila v konstelaci na židovské obci. Můžete mi o tom říct něco trochu víc, protože... To bych ráda, ale... Netuším o žádné konstelaci. Skáčete do čatu. Mohla byste mi o tom říct trochu víc, prosím? Byla jsem neskušená. Zaujala mě konstelace. Vím, význam jména kon. Uhlík, kyslík, vodík, dusík. C-O-H-N. H-N, co je? Kon. Veškerý život na planetě. Základ života. A stela je hvězda. Rozuměla jsem těm signálům, těm symbolům, které mě lákali na tu akci. Věděla jsem, že se mám setkat s prapodstatou života, která přišla původně z hvězd. A tak jsem tam šla. Nezlobte se, ale já pořád vůbec nerozumím tomu. Jako proč a co mi... Ano, teď tomu ještě nemůžete rozumět. Opravdu, protože teď ještě nejsem v tom bodě svého mailu, kdy tomu začnete rozumět. Aha. Já jsem si vědoma toho, že tomuhle tomu nemůžete úplně rozumět. Proto jsem chtěla napsat mail. Vlezla jste mi do chatu. Jsem chtěla napsat souvislý mail, abych předešla tomuto nedorozumění, které probíhá a které jsem předpokládala. Počkejte. Když jste předpokládala, že bude nedorozumění. Proto jsem chtěla napsat mail. Tak proč lezete do chatu? Já jsem nevlezla do čatu, já jsem asi něco stiskla, zmáčkla, já mám ten dotykový displej, já za to nemůžu, mě se na něj podívám, on už reaguje. Je tak citlivý, je tak citlivý.
Nechcete tedy raději napsat mail? Ano, ráda bych. Ale teď bude stačit, když chvilku nebudete přerušovat můj čát. Dobře. To, představte si, že píšu mail. Paní Heleno. Vedete na mě velice náročné úkoly. Nejhorší je, že jsem s vámi stále od té konstelace tak vnitřně spojená, že vám plně rozumím. Ale jaká konstelace, Věro? C-O-H-N. Teď vám to říkám. Uhlík, kyslík, vodík, dusík. Základní prvky života na planetě Zemi. A do toho stelace, to znamená hvězdna. Hvězdný původ života na Zemi. Co je na tom nesrozumitelného, paní Heleno? Opravdu. Zase položme otázku obráceně. Co je na tom srozumitelného? Přesně tak jsem s vámi. Proto bych se s vámi chtěla seznámit. Otvírám vám své srdce. Paní Heleno, poslouchejte mě. Paní Věro, já vás poslouchám. Zmocnil se mě terapeut. Terapeut? Terapeut, který tvrdil, že předstírá vašeho manžela. Já jsem tehdy nevěděl, že žádného manžela nemáte. Můj manžel, já nemám žádného manžela, my jsme neuzavřeli před manželskou smlouvu a tím všechno skončilo. Právě to mě zaujalo na vašem případu. To skončilo dřív, než to začalo, on chtěl, abych byla zástěrová, já jsem prostě já jsem královal. Já jsem to všechno prožila v konstelaci, mě to nemusíte vysvětlovat. No. Já vysvětluji vám věci, které vy nevíte, já po vás všechno vím, ale mě zmátlo, když jsem šla do registru, když jsem šla do registru manželského registru, tak jsem viděla, že váš svazek nebyl registrován. Nebyl. A že vy nežijete s mužem. V tu chvíli jsem pochopila, že jsem byla zneužita terapeutem, který předstíral, že je váš muž. Cože? A já jsem od té konstelace těhotná, paní Helen. Já jsem musela ležet u jeho nohou a on tvrdil, že se mnou spojuje jeho stín. Ale muselo dojít k nějakému... Asi v té chvíli, kdy upadl ke mně, na mě, jak tam tak spadl, byla to jenom chvilka. V podstatě jsem si ani nevšiml, že by vnikl, ale asi ano. Mám to všechno zahaleno takovým želem. Jako by to všechno bylo pod šmouhou takového bláta, ale jediné, co vím, že jsem byla sestra, vám to může potvrdit, že... Paní Věro, nezlobte se, mohou teď malinko, jenom k tomu něco malinko. Kdo to mluví, terapeut? Ne, já jsem... A paní Helena. Já jsem ten hlas mě připomenul, terapeuta, promiňte. Ne, já jsem paní Helena. A chci vám jenom říct, znáte příběh o stínu? Neznám příběh o stínu. Co je o stínu? Ne, to je o kom o čem. O kom o čem o stínu. Aha. Kdo co stín? Koho čeho? No na každý pád prostě... Stínu. Komu čemu? Stínu. Koho co stín? Na každý pád vám tak nějak rozumím. Kdo co? Stín. Stíne. Halo, volám. Stíne. Ale kdybych příběh neznal... O kom o čem o stínu. Paní Heleno. Stín se stínem. Paní Heleno, nevytáčejte se, prosím. Paní Heleno. Ano. Znáte ten příběh? Naznačte. Tam jde o to, že takový poeta, nebo spíš takový chytrolím, on ztratí stín. Jeho stín se osamostatní a začne si dělat prostě věci jako sám o sobě, rozumíte? Začne hrát takovou hudbu? Takovou divnou hudbu, zmocňuje se lidí, leze do zelí? Jim do zelí? Nebo do želé? Si to někdy může splést s tím, že zelí, ono se zželí, zelí. Jo, tam potom se v tom člověk těžko vyzná. Paní Heleno, vy máte tak těžký osud, jestli tedy mluvíte o sobě. Ne. Ne? Vůbec ne. Ptám se vás, jestli jste četla ten příběh. Příběh? Protože mně připadá, že jako kdybyste byla postava z toho příběhu. Postava? Ano. Ta princezna, která trpí tím, že vidí příliš dobře. Princezna? Není to možné, že by se dala, paní Věro, ta princezna, která... Ale je to možné. ...trpí tím, že vidí příliš dobře. Ano, někdy tím trpím. A stín ten zase trpí tím, že mu nerostou vousy. Víte? Ne. Oni se sejdou v tom svém trápení. To jsem četl. To znám. To je ten příběh o stínu.
O jakém ostínu? Ne, o ostínu. No, to je ostínu. Řekla jste ostínu, to je příběh nějaký. O kom, o čem, šestý pád. O kom, o čem, s kým, s čím, kdo, co. Počkejte teď. Tohle jsem přece předtím říkal já vám. Právě já jsem s vámi tak propojená od té konstelace, že ve vás zvolna přechází. Já už od té konstelace, já jsem vámi těhotná. Říkala jste, že vám to udělal váš terapeut, který... Nevím, kdo to udělal, ale vy jste od té doby ve mně. Vy ve mně rostete. A postupně zaplňujete moji bytost zevnitř. A já přestávám být Věrou, stávám se Helenou. Mám úplně jinou postavu. Na mou Věru. Na mou Helenu. Kdo co? S kým s čím? Komu čemu? Pátým pádem voláme. Věro! Vrať se! Věro, vrať se! Dva budou spolu v jednom loži. Jeden bude vzad a druhý vpřed. Čelem vzad, čelem vpřed. Helen, vrať se! Věro, vrať se! Jeleno! He, Věro! Věleno! Vrať se, Věro, vrať se, Věro. Vrať se, Věro, vrať se, Věro. Sjeď, Věry pravé, sjeď, Věry pravé. Vrať se, Věro, vrať se, Věro. Naše stará dobrá Věro. Vrať se, Věro, vrať se, Věro. To jsou boží bojovníci. Nepřátel se nelehký, vrať se, Věro. A na mužství nehleďme. Vrať se, Věro, vrať se, Věro. Vrať se, silná lásky, Věro. Vrať se, sjeď, Věry pravé. Vrať se, Věro, za pravdu, za kterou jsem žil. Žele, žile, žile, žele. Za pravdu, za kterou jsem žele. Vrať se, Věro, vrať se, Věro, vrať se. Vrať se, Věro, vrať se, Věro, vrať se, Věro. Neodvolá! Vrať se, Věro, vrať se, Věro. Vrať se, Věra, kde je Věra? Neodvolá! Kde je Věra, kde je Věra? Kde je Věra? Všude jenom Helena, všude jenom Helena, všude jenom Helena. Helena nahradila Věru, pravou Věru. My vzýváme Helenu a má pěknou halenu. My vzýváme Helenu, ta má pěknou halenu. Heleno, vrať nám Věru, Heleno, vrať nám Věru, Heleno, vrať nám Věru, Heleno, vrať nám Věru, Heleno. Kosová hradba, Kosová hradba. Na mistra kladba, na mistra kladba, na mistra kladba. Já Helenu neodvolám! Děkujeme příznivcům staré Věry, že podporili aj Helenu. Paní Věro, já začínám chápat ano, rozsah problému. Já jsem myslela, že si porozumíme, protože já vám rozumím plně. Já jsem vámi prostoupená, Helenko. Já jsem se právě domnívala, že to trošku zveličujete. Ne, je to mnohem, mnohem větší, než myslíte. Zatím jsem vám řekla pouhou setinu příběhu. Ale úplně to stačilo. Je to něco jako fraktál. No. Je to jenom setina a je tam všechno. Je tam všechno, já to tam cítím. Cítím, jak se to rozpíná do všech jaksi pórů. Vy jste empatická. Ale teď mi řekněte,
co vlastně jako chcete? Já jsem se s vámi sejít a prostě jako se podívat do očí. Protože to mi strašně chybí. Chybí jako co? Se podívat do očí? Ano, do skutečných lidských očí. Máte doma zrcadlo? No mám. Se podívejte do zrcadla. Heleno. Když jsme takhle propojené, já třeba, když se dívám teď do zrcadla, já vás vidím. Paní Věro, já vás vidím. Já ve svých očích vidím vaše oči. No. Já cítím, jak jsme propojené. Vy jste mě tak uklidnila. Já si myslím, že jsme se našli. Jste skvělá. A teď bychom zase každá mohla jít svojí cestou, co myslíte? Ještě vám dám like. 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 První pes, který letěl do vesmíru. Like. Slyšela jsem, že je velice dobře mumifikovaný. Nebyl to žádný profesionál, byl to jenom laik. Ale mumifikovaný je jako profesionál. Ale hlavu má Vladimíra Iliče. To jsme tam raději dali, aby nikomu nevadilo, že v mauzoleu je laik. Já jsem někde slyšel něco o meči a o pochvě. To mělo být o meči a přeslici. Ale říkali, že pochva bez meče je jako mauzoleum bez Iliče. To jsou takové básničky toho terapeuta. Mě to posílal. Posílal mi takový verše. Pandalala, pandalala, pandalala. Košilela, kože zešilela. Nebylo to špatné, ale zároveň jsem cítila takový nátlak, mužský nátlak. Bylo takové mačistické od jeho hodně. Myslel si, že mi řekne pandalala, pandalala, a že já hned mu dovolím, aby... A přesto jsem těhotná. Takže to vypadá, že někomu jste to asi dovolila. Já nevím, jestli to nebylo prostě uděláno jako v laboratoři. Vy jste během té konstelace třeba ztratila vědomí nebo něco takového? Já jsem před tou konstelací totiž musel jít na prohlídku. Sestra to tam má všechno. Seznamenané. A oni, já se stydím to říct, že je to těžké. Sestra řekla, že mě tam dole prostě musí udělat PCR. A pak jsem cítil, jak strašně hluboko něco, jako... Byla to sestra vůbec? Já nevím, já jsem měl růžku, takže jsem... Já měl nasazenou celodělovou. Celodělovou? Celodělovou. Takže vy jste se cítila bezpečná, když máte celodělovou roušku. Já jsem se cítila úplně tutově jistě. A měl jsem jenom tam, chyběly dveře tam. A tam ona říkala, uděláme rychle PCR. A abychom byli, jako, že jste úplně, že můžete na tu konstelaci. No a já jsem cítil, jakoby v tu chvíli ve mně něco zůstalo. Jestli to celé není takový terapeutův, já bych řekl skoro až takový... Vy jste řekl? Hele, no. Řekla bych, víte? Ale přede mnou nemusíte nic zakrývat. Mluvte otevřeně, klidně řekněte, řekl, hele, já to pochopím, že jste muž. No víte. A proto nemůžete mít manžela. Teď já to všechno chápu.
Ale Věro, já jsem na vás tak napojená, že já vím, že vy ve skutečnosti nejste žena. Takže vy víte i to, že? Že celá ta konstelace v podstatě byl takový manévr? To jsem právě v tu chvíli nechápela. Byla jsem neskušená konstelátorka. Byla jsem poprvé. Ale vy jste byla nejlepší médium ze všech. To je proto, že můj děd choval včely. A já jsem médium. Ano, tohle vy dokážete tak perfektně. Říct něco tak naprosto nesrozumitelného, nepatřičného a vůbec ne k věci. Protože med v určitém stavu připomíná želé, chápete? Proto se to všechno tak jakoby zablemclo. To bude asi ten důvod, proč jsem se do vás zamiloval, protože já vám vůbec nerozumím. V tu chvíli jsem cítila, že terapeut je poprvé v životě zmaten. Protože do jeho srdce poprvé v životě vstoupila láska, skutečná láska. Když terapeut ztratí hlavu, láska. Cítí ve svém srdci lávu, láska. Horká láva, lávka. Horká láva, lávka. Lávka nebevká. Lávka nebevká. Když se terapeut zamiluje do věry, je to lávka, je to láv. Pak není schopen nevěry. Daj maso na mjesu,
svět věry pravej. Daj maso na měsu. Já vím, co s tím. Hodíme to na pánev. Já vím, co s tím. Hodíme to na pánev. Když se pánev k pánvi vydá, je to láska. Pánev k pánvi sedá, pánev k pánvi sedá, pánev k pánvi sedá, to je láska. Si rozumět. Hlavní je, že se máme rádi. To prošlo. Já jsem si myslel, že grémium bude teda jako přísnější. Ale konec konců i grémianti jsou lidé. Rozhodli jsme se používat společné příjmení královi zástěrovi. Nebo královští, královské zástěry. Moje žena používá tedy jméno královská zástěra a já jsem král zástěra. To královští zástěry jdou. A proto žádáme, aby přifáral farář. Abychom mohli stvrdit svůj svazek, protože je-li ve svazku více tenkých prutů, lépe drží než jeden každý sám. Fáral, nevyfáral. V žele uvízl on, v žele. Zželelo se fárářovi. Šel starý farář z Ostravy domů. V hartovské harendě cestou se stavil. Plakala Marička Magdonova. S hlavou od želé do příkopy pad. A tak znám křišťálovou studánku. A v úkol rudé kapradí. Kde nejhlubší je les. A pak tam jsem laně spěšel k lasce. Tam laně srny chodí pít. Tam je to strašné, tam ty srny pijí laně. A k tomu jim zpívá kulasec. Který sleduje tuto divnou upíří kanibalismus té vysoké zvěře. Zejména paní doktorka s velkou představivostí se dostává do příběhu úplně až po uši. Sestro, pište to. Manželství je mrtvé. Ať žije manželství. To si prosím zapamatujme jako takovou trest z dnešního příběhu. Zločin a trest. Manželství je mrtvé. Ať žije manželství.
A tak se vezmeme prostě sami. Nepotřebujeme žádného fáráře. Nepotřebujeme žádného úřadu, ne, který by nám dal štempla na to. To královští zástěřidou. Znám křišťálovou studánku. Kde nejhlubší je les? Plandala! Tam hlavně srny chodí pít. Vytrvanej! Kulášce! Vytrvanej! Pěje jim hlas. Toupěje. Třepotatá, třepotatá. Za dveřmi stojí valach. Co tedy? Šlo koleno. Ne strom, ne hrom. Koleno. Jen koleno. Nic víc. To tedy, dí profesor Stein, byl neslýchaný zážitek. Třepotatá. Plandalala. To je on, ten osamělý košil. Znáš osamělý košil vlád? Plandalala, plandalala. Já už jsem si to taky vypnul. Pojďte dál. Ne. Pojďte dál. Ne, já. Ne, pojďte dál. Já už musím. Pojďte dál. Ne. Já vás tu nechám. Zmizel jako stín. Kdo to byl? Kulasec. Nebo cikán? Černý cikán. Kdo to byl? Děkujeme. Teď už prosím, bez nějakých těch orací. Nerušme krále ani zástěru. To královští zástěři jdou. Slibuji, co jsem slíbil, a odvolávám, co jsem odvolal. To královští zástěři jdou. Našli, rádcové moji. Našli? To královští zástěři jdou. Nenašli. Hrnečku! Dost! Sestře, že jste přišli na tu vizitu a že jsme mohli dnes vyřešit jeden velice vlastně složitý případ z dějin české psychiatrie. Profesor Vondráček. Profesor Vondráček sám nebyl si jistý diagnózou, ale s vaší pomocí jsme tedy jaksi rozklíčovali. Jak říkával profesor Vondráček, my o diagnóze, vy o koze. A také jsme rádi, že poprvé jsme mohli reinkarnovat. No, v těch hologramových, že jsme tady mohli být z těch hologramových. Ne v té skutečných podobách. Protože toto představení probíhá v 10 divadlech současně. Po celé naší republice. U Štěku v Zábřeze. No a my to nebudeme raději. U Štěk, Zábřez, Lanškroun. Skuteč. Pardubice, Choceň. Neskuteč? Neskuteč, Pardubice, Choceň, Česká a Třebová. A to je vlastně všechno. A Moravská Třebová. Jo, a ještě Moravská. Aby to bylo vyvážené. Třebové musí být obě. Co by si mysleli? Tamti o tamtě. A nebo ti o tamtě.
Takže moc děkujeme i vašim hologramům. A na závěr tedy poprosme o závěrečné slovo samotného Jana Amose Komenského, učitele národů. Poprosíme o jeho kšaft. Příště bude mimoň.